Dneska se budeme bavit o Marilyn Monroe. Myslím si, že všichni známe její image, známe to, jak ona vypadala na veřejnosti, ale neznáme její pravdivý příběh. Marilyn Monroe vlastním jménem Norma Jean Mortensen se narodila 1. června roku 1926 kde jinde než v Kalifornii v LA. Teďka to teda už bude skoro 100 let od jejího narození. Její matka se jmenovala Gladys a nebyla úplně ideální. Marilyn totiž už od 2. týdne jejího života putovala do dětského domova. Gladys byla totiž strašně nestabilní, fakt se o to Marilyn v podstatě nemohla postarat, i když strašně moc chtěla, dokonce se i pořídila takový malý domeček, který jako splácela, jenže to měla hodně těžký, protože práci nevydělával tolik peněz, zároveň byla strašně moc přepracovaná a do toho ještě měla schizofrenii, paranoju a další psychické problémy. No a právě kvůli tomu se teda Marilyn už těch 2 týdnech dostala do toho dětského domova a potom po zbytek jejího dětství, vlastně teda až do 16 let, putovala mezi dětským domovem, pěstounskou péčí a známejma. Známejma právě tý Gladys. A ty si říkáte, kdo byl její otec. No a i kdybyste se zeptali Marilyn Monroe, on vám prostě nebude moc odpovědět. Samozřejmě je jeden člověk, o kterém se jako říká, že to byl on, a věří se tomu tak nějak, ale není nic stoprocentně potvrzený. Marilyn, neboli v tu dobu teda Normy, rodným listu je třeba ještě úplně jiný muž, Edward Mortensen, což byl přítel její mámy, ale pravděpodobně to byl právě Charles Stanley Gifford, se kterým ta Normy máma pracovala. Nikdy se ten její otec oficiálně ale nepotvrdil a například i když Marilyn byla známa, chtěla hodněkrát kontaktovat tady z toho Charlese Stanleyho Gifforda, ale on prostě odmítl se s ní zavolat. Prostě neměla dobrý prostředí na vyrůstání. Marilyn teda putovala mezi různými dětskými domovama, až se teda dostala ke kamarádce její matky, která se jmenovala Grace McKee, která byla pro tu Marilyn asi úplně nejlepší. Ona jí totiž měla fakt ráda, dovolovala jí třeba dávat si make-up nebo si dělat vlasy a brala jí i do kina. Vyprávěla jí o Hollywoodu, vyprávěla jí právě o herectví a to tak nějak asi zasadilo Marilyn do hlavy takovou tu první myšlenku na to, že by jí bavilo být herečkou a nebo prostě být známou. To její dětství je fakt hodně komplikovaný, ale potom se třeba stalo to, že ta rodina tý Grace McKee, u který zrovna v tu dobu byla, se chtěla někam přestěhovat, ale to by znamenalo, že Marilyn by šla zpátky do dětského domova. No a tak se rozhodla, že si vezme prostě jejího souseda a to byl Marilyn první manžel. Tuhle tu dobu jí bylo jenom 16 a prostě měla svatbu jenom kvůli tomu, aby se dostala pryč z dětských domovů. Říká se tomu, že si prostě vzala kluka od vedle. Takže ano, Marilyn Monroe, pravděpodobně nejznámější žena světa, nevystudovala střední školu. Tady se to bylo okolo 40. let 20. století a tím pádem byla válka a zároveň, jelikož Marilyn už bylo 18 let, chtěla nějakým způsobem pracovat a v tu dobu bylo hodně populární, že teda vlastně ti muži teda byli v té válce a ty ženy vyráběly ty pomůcky pro ně. Takže ona pracovala v továrně na padáky, kde teda byla v nějakým úseku letadel, takže ona natírala různý třeba motory do letadel. Co se tam dělo je, že tam chodili často fotografové do těch továren, kde pracovaly ty ženy a fotili je do různých magazínů, aby to právě bylo ještě jako populárnější a aby inspirovali ostatní ženy, aby taky šly pracovat a vlastně pomáhat jejich zemi. Oni asi totiž nebyli moc jako placený, ale i přes ty práce byly docela populární. A tam ten fotograf, který se jmenoval David Conover, objevil Marilyn Monroe. Protože ji tam prostě vyfotil, vyfotil ji teda s úmyslem, že jí dá do toho časopisu, ale nějak se mu zalíbila a tak se potom domluvili na nějaký další spolupráci. A tady to je pravděpodobně úplně klíčový moment v jejím životě, protože ona ukončila svoji kariéru, nějaký mechaničky nebo prostě pracovnice v továrně a začala svoji kariéru hvězdy. A postupně se dostávala do lepších a lepších časopisů k lepším a lepším fotografům. Tohle byla Normy Jean, zlatá vstupenka do showbiznesu. Úplně prostě klíčový moment. No a samozřejmě, tady v tu dobu se totálně změnilo její prostředí. Vlastně ona šla z takový docela konzervativní jako rodiny, kde lidi třeba ani moc nepodporovali to, že ona bude herečkou nebo modelkou, oni to nechtěli a přestěhovala se do Hollywoodu. Takže totálně změnila svůj lifestyle a jim se to fakt nelíbilo, ale ona to prostě stejně udělala, protože si věřila, že by něco mohla dokázat. Tady v tu dobu ale ještě nevypadala tak, jako ji dneska známe. Ona měla dlouhý hnědý vlasy. Její manželství s tím prvním manželem taky už bylo dost špatný a v roce 1946 se
se rozvedli. Marilyn teda pořád rozvíjela svou kariéru, ale nebylo to nikde tak daleko, jako to je dneska. Opravdu jako nebyla skoro vůbec známá, ale měla jeden úplně geniální nápad. Jí došlo, že pravděpodobně neprorazí jako Norma Jean Mortensen a tak si musí změnit její identitu a vytvořit novou. A právě tady v ten moment ona vytvořila Marilyn Monroe. Přejmenovala se a změnila si vlastně celý hairstyle, kde už neměla dlouhý hnědý vlasy, ale takový ty její klasický krátký blondětý. Nejprve to byla velká změna, ale potom se to těch jejich možná pár tisíc fanoušků úplně zamilovalo a nastartovalo to totálně její kariéru. Tenhle ten velký boom nebyl ale jenom kvůli těm vlasům. Ona totiž už tady v tu dobu měla pár menších rolí, ale potom dostala roli ve filmu Asfaltová džungle. To bylo v roce 1950 a objevila se tam jako postava Angely. Byla to její první velká role a lidi si ji zase totálně zamilovali. Ona to takhle měla jako od začátku, že prostě měla nějaký takový kouzlo, něco, co na ní lidi totálně milovali. Jedna z těch věcí třeba byla to, že v médiích často byly takový ty úplně jako perfektní těla, ale ona se nebála se vyfotit na pláži, kde třeba jakože seděla a tím pádem se jí na břiše vytvořil takový ty jakože špičky. Vyfotila se tak a dala to ven. A to třeba bylo úplně jako něco novýho. Zároveň i přesto, že teďka se o tom moc nemluví, hodně bojovala za práva žen, za rovnoprávnost a podobné dobré věci, které dneska jako vidíme jako samozřejmost, ale v tu dobu to bylo úplně jiná. Taky samozřejmě v tu dobu byl v Americe obrovský rasismus a třeba v nějakých státech v Americe byly zakázané vlastně sňatky mezi dvouma jinýma rasama. Co to je prostě za blbosti? A sice se o tom teďka nemluví, ale ona proti tomu bojovala. Tady v tu dobu jí pronásledovalo docela dost kostlivců ze skříně. Nebylo to v podstatě nic tak špatného, spíš to takhle vykreslovali média. Například jí celou dobu pronásledovali s tím, že vlastně ona nemůže být herečka, protože je modelka. To v dnešní době nedává vůbec smysl, ale lidem to tak jako přišlo, že vlastně ano, proč ona dělá dvě věci, jak se to vůbec může dovolit. Potom, když tady to bylo tak nějak jako trochu za ní, zase vyšla nová věc, že vlastně ona je špatná herečka. Přitom, když se podíváte na ty filmy, tak většinou ty lidi, co jí kritizovali, hráli mnohem hůř než ona. Ona opravdu je dobrá herečka, hodně šla třeba komedie, byla fakt vtipná. Byl tam takový ten element toho, že ty média na ní docela házeli špínu, ale naopak lidi jí potom milovali. Tohle to se hlavně dělo tehdy, kdy oni v roce 1952 vyšly informace, že před několika lety nafotila nahý fotky do časopisu. Nejprve z toho média zase udělali obrovskou věc a vlastně už se těšili, jak uvidějí Marilyn Monroe jako takovou vzrůstající hvězdu totálně spadnout kvůli tady té informaci, ale to se vůbec nestalo. Ona totiž vystoupila a napříč očekávání úplně všech to přiznala. Řekla ano, udělala jsem to a vlastně vysvětlila, že ona v tu dobu potřebovala peníze, aby se mohla dál snažit stát se herečkou a aby se mohla dál snažit prorazit, tak prostě potřebovala peníze. A tak to udělala a řekla, že na tom nevidí vůbec nic špatného, že se za to nestydí. Kvůli tomu pro ní vznikl od veřejnosti takový jako element lítosti, že vlastně ty lidi si řekli, ty jo, ale to je pravda, tak vlastně ona potřebovala peníze a nějak to prostě musela udělat a teďka to přiznala, je hodně důstojná a vlastně taková jako pravdomluvná, upřímná a to se lidem strašně líbilo. Já musím totiž podotknout, že v tu dobu tohle to byl jako mnohem větší skandal, než se asi představujete. Dneska má kde kdo nahý fotky na internetu. V tu dobu to bylo něco tak moc skandálního. V tu dobu tady ty laťky těch lidí byly úplně totálně nízko a ty lidi byli hrozně konzervativní. Samozřejmě konzervativní na dnešní poměry. Takže zase tady to byl velký moment, kdy ona vzbudila obrovskou pozornost těma fotkama, ale potom si ji lidi znova strašně moc zamilovali. Jinak její příběh zatím, jak se tady co stalo, je, že fotila prostě s nějakým fotografem a jelikož v tu dobu ještě měla její dlouhý hnědý vlasy, bylo to těsně předtím, než ona vlastně si změnila tu svoji osobnost, tak si myslela, že ji nikdo prostě nepozná. Takže ona by to pro ní byl taky docela šok, že vlastně ji lidi poznali. Je to taková zajímavost. Plus je tady ještě jedna věc, která mě úplně strašně moc vytáčí. A to je to, že ona za tady ty fotky dostala jenom $50, což je asi tisícovka. V tu dobu to mohlo být třeba jako 7000. Ale i tak to je prostě strašně málo za takovýhle fotky. Ale hlavně co mě štve ještě mnohem víc je to, že potom přišel takový chlápek, který se jmenuje Hugh Hefner. A od toho kalendáře si ty její fotky vykoupil za $500, což v tu dobu bylo už docela víc peněz, ale pro něj to nebylo nic, protože byl hrozně bohatý. A potom tady ty stejné fotky on prodal do časopisu Playboy. Lol, tak změna. On byl zakladatel toho Playboye. Ale Marilyn Monroe z toho nezískala ani korunu, kromě těch původních $50. Tohle to je jedna z takových prvních věcí, které se budou hodně opakovat, kde vlastně Marilyn Monroe něco udělá a ostatní lidi na tom vydělávají. A ona z toho nemá skoro nic. Oni prostě jeli do Playboye, Vesta by o tom věděla. To je úplně jako nemyslitelný. Ale bylo to legální, jelikož ten Hugh Hefner si za těch $500 koupil i jako veškerý práva na to. Já tady v dnešním videu budu trošičku přeskakovat a vracet se, protože je tady jedna věc jako třeba její kariéra, potom její
její milostný život a potom její osobní život. Takže momentálně se jdeme vrhnout na její milostný život. V roce 1954 se totiž vzala svého druhého manžela, který se jmenoval Joe DiMaggio a byl to profesionální hráč amerického fotbalu. Vzala si ho, myslím si, že 13. ledna toho roku, ale jejich vztah nebyl vůbec dobrý. Ten důvod viděli úplně všichni okolo, jen asi kromě nich, a byl fakt úplně jasný. Marilyn Monroe totiž byla na začátku své kariéry a vlastně tu kariéru chtěla rozvíjet a chtěla být viděna všude, kde to bylo jenom možný. A naopak ten Joe byl takovej víc soukromý a i přesto, že jako známý byl, nechtěl být tak moc na očích a tak moc na veřejnosti. Takže se třeba stalo, že když šli do restaurace, tak on chtěl sedět někde vzadu v nějaký takový tý uzavřený místnostce, kde ho nikdo nebude moc fotit skrz okno. Ale ona chtěla sedět těsně před výlohou, aby jí lidi mohli fotit. Tohle se dělo vlastně pořád, kde kvůli tomuhle měli spory. A potom úplně ten největší vrchol byl, když ona točila do filmu tuhle tu známou scénu, kterou úplně všichni známe. My ji teda známe spíš jako nějakou fotku, kde ona stojí nad výfukama z metra a vlastně jí to fouká na sukni, kterou ona si jakože drží, aby jí nešla nahoru. A tohle byl třeba 20-minutový jako shoot, 20-minutový natáčení, lomeno focení, a sešlo se okolo milion lidí, milion fotografů, a jemu to hrozně vadilo, protože oni v podstatě fotili Marilyn Monroe, jestli náhodou neuvidějí jako nějaký její kalhotky nebo něco, a tahle ta pozornost na jeho manželku mu totálně přetekla přes hlavu, a nejen kvůli tomu se potom rozvedli, a to už asi za 9 měsíců. Myslím si, že někdy v říjnu, takže to bylo rychlý. Joey ale pořád strašně miloval a i po tom rozvodu oni pořád jako usiloval, pořád s ní chtěl bejt, a ona ho často odmítala až právě do pozdější doby, těsně před její smrtí, ale k tomu se dostaneme. Ona s ním ale fakt bejt nechtěla a dokonce ho i obviňovala z nějakýho mentálního týrání. Říká se, že byl hodně takovej kontrolující, že vlastně pořád chtěl ovládat to, co ona bude dělat, a to se jí samozřejmě prostě vůbec nelíbilo. Jinak i přesto, že my teďka uvidíme ještě dalšího, a to teda třetího jejího manžela, ona mezi tím a i v průběhu těch manželství s hodně lidma randila, měla různý aféry a byla taková trochu messy tady v tom ohledu, takže to tady musí zmínit, jelikož to je důležitý zase trochu ke konci, kdy randila s prezidentem. Ano, s prezidentem Ameriky. Každopádně, mezi roky 1956 a 1961 chodila s Arthurem Millerem. Já mu budu říkat Arthur, protože Arthur se mi nevyslovuje dobře a určitě bych se 100krát přeřeknul. Tohle to se celkově označuje jako takový její úplně nejlepší období v životě, právě hlavně v té lásce, protože oni pro sebe prostě byli fakt jako dělaný. Nebo to tak aspoň vypadalo. Například kvůli sobě úplně ze začátku toho vztahu hodně obětovali, kde vlastně ona se dala na židovství, stala se židovkou, a naopak on opustil svoji rodinu a manželku a dvě děti, což vlastně není vůbec tak dobrý, ale aspoň ona kvůli němu udělala nějaký dobrý jako kroky. Prostě musíte mít někoho fakt hodně rádi, abyste kvůli němu konvertovali na jeho náboženství. Hodně spolu cestovali a například v roce 1959 si pronajmuli nějaký dům na, myslím, že to bylo na Long Islandu. Tam měla úplně nejlepší období pravděpodobně jejího života. Aspoň to tak vypadá, protože my nikdo její život nežili. Ty fotky jsou fakt mega hezký. Lidi říkají, že ona na nich úplně září a jde vidět, jak moc dobrý vztah spolu měli. Po tomhle bodě to ale asi nebylo tak úplně dobrý. Tady totiž přichází kauza s Marilyn a deníčkama. Ona totiž jako těch deníčků v životě měla fakt hodně, ať už to byly deníčky někoho cizího nebo její deníčky. Jeden z těch deníčků byl právě deníček tohohle toho manžela, který ona našla otevřený někde na stole, který jako teda byl otevřený, že jako ho nevyhrabala od někud, a tam si prostě přečetla, že on je v té Marilyn strašně zklamaný a že se bojí, že kvůli ní nebude moc být tak kreativní ve své práci, protože on psal scénáře, a jí to strašně zamrzelo, protože co ona celou dobu dělala je to, že pro něj v podstatě obětovala, riskovala celou její kariéru. On totiž byl prověřovaný jako americkou nějakou službou kvůli tomu, že měl mít nějakou komunistickou minulost a měl nějak spolupracovat s komunistama, a ona vlastně se ho zastávala a jako veřejně vystupovala, že to není pravda, nebo že jakože už teďka se tak nechová, nebo prostě se to snažila nějakým způsobem jako zlepšit, a riskovala fakt jako svou kariéru. Naopak on byl úplný opak, kdy vlastně on o ní nemluvil na veřejnost moc hezky, jako trochu se od ní třeba distancoval. Takže teď to jí fakt strašně zamrzelo a zklamalo. Taky tam přečetla, že jediný člověk, kterýho on bude kdy milovat, je jeho dcera. Což si úplně nechcete přečíst v deníku vašeho manžela, kterýho milujete. No a taky během této období se snažili o dítě, ale několikrát neumyslně
ztratila. Prostě se jí nevedlo mít dítě. Tady to pravděpodobně bylo kvůli jejímu problému s látkama, s různýma pilulkama, s alkoholem a celkově kvůli tomu, že ona nebyla moc zdravá. Měla dost nemocí, často byla v nemocnicích, snažit se o dítě a zároveň brát prášky a pít hodně pitíček není úplně dobrý. Ona se to snažila hodně korigovat, ale pravděpodobně jí to tolik nešlo. A tady zase vidíme takovou tu kletbu, která většinou je nad těma Hollywood hvězdama, kde prostě oni kvůli tomu nátlaku veřejnosti a nátlaku i těch nahrávacích studií spadnou do používání právě těch prášků. O Hollywoodu jsem dělal celý video tady a hodně tam toho popisuju, to je úplně něco ještě jiného. Ten jejich vztah, jak teda už se čekáte, začal hodně krachovat a třeba prostě tam byly takový menší věci, že on pořád psal nějaký scénář. Prostě pořád psal nějaký scénář a nedokázal ho vůbec dopsat. Psal třeba několik let a furt byl takovej protivnej a otravnej. Já tuším, že to byl i nějaký film, který potom Marilyn Monroe později měla točit a že ona měla třeba druhý den natáčení a on jí někdy večer až v noci dal teprve ten scénář, takže se potom celou noc učila scénář a ráno šla natáčet. Prostě to nebylo nic zdravýho. Život celkově, když teda se k tomu už teda jdeme přesunout, nebyl vůbec zdravej. Samozřejmě máme tady hodně těch prášků, potom její zdravotní problémy a zároveň ještě ten její šílený lifestyle, kde ona pořád stávala brzo, chodila spát extrémně pozdě, několik nocí nespala, pořád někam cestovala. Je to prostě hodně na jakýkoliv člověka to zvládnout. Ještě k tomu na někoho, kdo má třeba i historii v rodině s nějakou schizofrenií a s nějakýma podobnýma nemocema, s kterýma teda ona oficiálně nebyla jako diagnostikovaná. Ale naopak jsem potom zase našel nějaký články o tom, že byla a že vlastně byla diagnostikovaná s paranoidní schizofrenií. No a její matka měla paranoju a schizofrenii, takže to je něco podobného, akorát teda ta Marilyn to měla mnohem méně než ta její matka. Byla to ale taková další věc, který ona se bála a prostě se jí vyplnila. Ona se celý život bála toho, že se tady to stane, že prostě bude mít tu stejnou nemoc. A teďka si vemte, že my ani nejsme v té nejhorší části jeho života, ale co ona si všechno prožila. Už 3 strašně špatný manželství, několik tratů, šíleně moc zdravotních problémů, to, že ani neví, kdo je její otec, strašný dětství, matku, která pořád někam cestuje a pořád jenom po Marilyn chce peníze, ale není vůbec spolehlivá a stabilní. Marilyn Monroe si toho zažila tak strašně moc. Tady to strašně dobře taky ukazuje, abyste se s nikým na internetu nebo prostě celkově neporovnávali, protože představte si, kolik milionů lidí se s Marilyn Monroe muselo porovnávat a chtěli její život, který by si to s ní prostě nejradši vyměnili. A potom si vemte, kolik lidí by ten život doopravdy chtělo, kdyby věděli, co všechno to obnáší a co všechno by si museli prožít. Taky jsou rozhovory a různý uniklý audia, kde Marilyn Monroe mluví o tom, jak vlastně její život není dobrý a většinu času se cítí strašně. I'm not just generally happy. If I'm generally anything, I guess I'm generally miserable. I don't know. Teďka se teda musíme podívat do její kariéry, protože tam je toho taky hodně, hodně špatně. Samozřejmě ty filmy s ní jsou strašně populární a například úplně ty nejznámější jsou Jak si vzít milionáře, Muži mají rádi blondýnky a nebo například Někdo to rád horké. To jsou ty filmy, které opravdu vyšvihly do áčkový celebrity a ukotvili navždy v historii Ameriky. Okolo těchto let 1950 a 60. všichni milovali a byla v desítkách filmů. To ale byl ten problém, protože třeba se podívejte, kolik ona těch filmů natočila. Podívejte se prostě kolik jich je. No a to, co se tam samozřejmě dělo, je, že ty podmínky pro natáčení byly hrozný, musela pracovat strašně dlouho, jak jsme to viděli tady v tom videu, tak to prostě bylo a zároveň nebyla placená moc peněz. A to ani nebylo tak, že jako, no jo, tak v tu dobu žádný herečky neměly tolik peněz, jako třeba mají dneska. Ne, tohle bylo na úplně jiném levelu, protože ona podepsala smlouvu. Tam to bylo tak, že ona tu smlouvu podepsala na 7 let a podepsala ji, když teprve začínala, když jako byla trochu známá, ale vůbec ne tak, jako byla později. Takže ona potom i když byla úplně jako snad číslo 1 v americkém showbiznesu, pořád měla plat vlastně začátečnice. A to je úplně tak strašně moc naštvávací. Vemte si, že jste na nějakém filmu a vaši spoluherci, kteří jsou méně známí než vy, za ten film dostanou $500,000, což v tu dobu to bylo tak moc peněz. A vy dostanete třeba $500 na týden, takže potom ve výsledku třeba $20,000. No a právě kvůli tomu ona potom udělala takovej velký známý move, kde ona ukončila smlouvu s Foxem a přes stěhovala se do
New Yorku a v tom New Yorku si založila svoji vlastní nahrávací firmu. Byla teda druhá žena v Americe, která to udělala, takže to fakt nebylo vůbec normální a pro Marilyn to byla úplně nová věc, protože vlastně teďka ona vlastnila všechny ty práva na svoje vlastní věci a mohla si vydělat mnohem víc peněz. Zároveň už nemusela pořád hrát takovou tu hloupou blondýnku, kterou ona pořád hrála, protože tak to měli prostě fanoušci rádi a Marilyn to štvalo, protože ona věděla, že ona jako sama není žádná Marilyn Monroe. Ona sama byla pořád Norma Jean a Marilyn Monroe byla jenom taková figurka, kterou ona musela pořád prezentovat a to, jak když se bavila s nějakýma kamarádama nebo když se bavila s nějakýma spíš jako známýma osobama a tak i samozřejmě v těch filmech, protože ona sice se v těch filmech chovala podobně, jako jí znala ta veřejnost, takže to vypadalo pro ostatní lidi, že ona vlastně vůbec nehraje v těch filmech, protože se prostě chová jako ona sama, je sama sebou, ale to nebyla vůbec pravda, protože ona i k té veřejnosti přistupovala jako k jakýsi roli, pořád hrála tu roli Marilyn Monroe, jelikož ona ve skutečnosti byla jiný člověk. Ona pořád sama byla ta Norma Jean a chtěla, aby jí tak třeba lidi v soukromí říkali. To je prostě hrozný, jako hrát si na něco, co nejste, je strašně šílená věc a dělat to desítky let, to si nedokážu představit. Jenom ještě pro porovnání, říká se, že Marilyn Monroe se za celou svoji kariéru vydělala nějaký 3 miliony dolarů, což je asi 24 milionů korun na dnešní peníze, což ano, je to strašně moc, ale není to vůbec nic proti tomu, co se vydělávají dnešní herečky, například Millie Bobby Brown, která není vůbec na stejný level jako Marilyn Monroe v žádném případě, si za svou kariéru pravděpodobně vydělala už víc než tohle. A potom jsou herečky jako třeba Julia Roberts nebo Olsen Twins, který mají výdělky v hodnotách 500 miliardy dolarů, což jsou nějaký už asi biliony korun a je to šílený. Strašně moc jí všechny ty firmy, s kterými pracovala, využívaly, vydělávaly na ní a jí dávaly pár procent z toho zisku. Fakt jako pár procent. Každopádně, jak teda byla v tom New Yorku, tam jí dokonce zamkli do psychický léčebny a dokonce tam byla v místnosti s takovou tou jako nejvyšší ostrahou, kde tam nebyly žádný okna a ty zdi byly vypolstrovaný takovýma těma měkkýma polštářkama, aby vlastně si nic neudělala, takže to fakt jako mysleli vážně. To bylo pro ní úplně devastující, protože ona sama pořád tvrdila, že tak špatně na tom nebyla, aby byla v takovýhle místnosti. Pravděpodobně to bylo i v důsledku na to, že ona už několikrát chtěla spáchat sebe nežití. Každopádně, jak jsem vám právě říkal, že ten její druhý manžel Joe jí pořád miloval, teďka zase přišel a dokonce do toho New Yorku okamžitě přijel. On bydlel daleko, myslím, že na Floridě, a teďka se nejsem jistý, a tu Marilyn prostě z té léčebny dostal a fakt jí hodně pomohl. Takže i přesto, že ona o něj ten zájem moc neprojevovala, on pro ní fakt jo a říká se, že to byl jeden z mála lidí, který fakt měli Marilyn Monroe rádi i mimo tu její image. Takže vlastně neměl rád tu Marilyn Monroe, ale právě tu Normu Jean. I přesto, že jsem vám říkal, že se vydělávala málo peněz na to, jak vlastně úspěšná byla. Byla pořád jedna z nejúspěšnějších hereček jako v Hollywoodu v tu dobu a to právě až do 60. let 20. století, kde se proti ní tak trochu začaly ty média obracet. Ona už tu dobu byla známá nějakých 10 let a prostě jí lidi začali možná méně mít rádi. Zároveň její dva filmy, což jsou teda její dva poslední filmy, které jí natočila, Mustangové a potom The Misfits, nebyly úspěšný. Ty filmy byly opravdu propadáky a to se jí nikdy nestalo, takže to pro ní bylo jako OK, to je divný a zároveň jak se proti ní začala ta veřejnost obracet a jak měla už v životě strašně moc těch problémů, tak se to všechno nějak tak asi nabalilo a ona upadla do ještě větších depresí než kdy předtím. Jí to totiž přišlo, že proti ní byli fakt všichni, což tak nějak možná byla i pravda, protože třeba i ty nahrávací studia, s kterýma předtím pracovala, už ní neměli vůbec rádi a vlastně na ní tak nějak kydali třeba hnůj kvůli tomu, že už jako s nima nespolupracuje a vlastně je teďka jejich konkurence, protože má svoji vlastní nahrávací firmu, vlastně jí vadilo, že ona sama podniká. Celkově to veřejné mínění o ní prostě už nebylo tak dobrý a bylo tak trochu jako zničený těma všema kauzama okolo ní. Nedá se ale říct, že by už nebyla na veřejnosti, protože například v roce 1962 v květnu právě vzniklo jedno z nejznámějších videů ní a to je, kde zpívá prezidentovi USA John F. Kennedy mu veselé narozeniny. Takže ano, už možná nebyla tak milovaná, ale pořád byla extrémně známá. Opravdu zase jedna z nejznámějších lidí, co v tu dobu žili.
Teďka se ale bohužel musíme už přesunout do srpna roku 1962, teda asi o 3 měsíce dopředu, což zároveň byl už její poslední měsíc, poslední započatý měsíc, který ona kdy zažila, a zároveň dokonce i poslední 4 dny jejího života. Protože 4. nebo 5. srpna 1962 zemřela. Pojďme si to přiblížit. Tohle to jsou teda poslední dny jejího života. O víkendu, který teda to byl nějak konec července, už jí bylo fakt špatně. Tím myslím teda jak psychicky, tak fyzicky, nebyla na tom vůbec dobře, brala hodně prášku a dokonce potom i v pondělí, což teda myslím si, že bylo 1. srpna, zavolala do práce s tím, že prostě nemůže točit. Zrovna točila vlastně její nedotočený film, to teoreticky teda je její poslední film, který natočila, a to nebylo jenom v pondělí, ale vlastně už tam do té práce nikdy nepřišla, protože třeba ve středu toho stejného týdne jí její filmový studio zažalovalo, žalovali jí za $500,000 kvůli tomu, že nechodí do práce a že jim vlastně zpomaluje produkci. Tohle to je zase úplně šílená věc, protože vemte si, že ona 3 dny nejde do práce. 3 dny na dnešní peníze by to mohlo být třeba 200 milionů korun, jo. Takže je to šílený, co jí prostě dělali. A tohle to je jenom jeden příklad toho. No a taky samozřejmě kvůli tomuhle na ní zase vyšly nový jakože skandály. Marilyn Monroe nepracuje. Marilyn Monroe je zažalována svým studiem a proslýchalo se to prostě, jak ona je jakože nezodpovědná, že nechodí do práce a že jako ona může nechodit do práce, když ona je známá a ostatní lidi pracujou. Pane bože. Teďka se teda posouváme do 4. srpna, což je její poslední den, poslední doba, kdy ona viděla slunce, a jdeme teďka si to říct podle tý jakože oficiální pravdy toho případu. Ten den jí nebylo dobře a nějakým způsobem se asi potřebovala uklidnit a tak si večer před spaním vzala hodně prášku. Podle tý oficiální verze z těch prášků vzala 47. Ano, 47 klasických velkých tabletek ona měla spolknout, potom šla spát, no a ráno se samozřejmě neprobudila. Ta teorie je taková, že její služebná lomeno udržovatelka domu šla ve 3 ráno po chodbě a viděla, že se pod Marilyn Monroe pokojem, nebo jakoby pod těma dveřma svítí. A tak se jí jako zeptala, halo, jsi tam, zaťukala a potom chtěla dokonce i otevřít, ale nikdo jí neotevíral, zároveň ty dveře byly zamknutý, takže se tam nemohla dostat a tušila, že je něco špatně. Kvůli tomu zavolala Marilyn Monroe psychologovi, který teda přijel, vyrazil okno a zjistil, že Marilyn Monroe nežije. Potom ještě přijel jeden její doktor, taky nějaký psycholog, a prohlásil ve 3:50 5. srpna za neživou. Nemůžu říct to normální slovo, protože YouTube nemá rád takovýhle slova. A bylo to oznámený jako sebenežití lomeno neúmyslný sebenežití, protože se samozřejmě nevědělo, jestli to ona udělala úmyslně nebo neúmyslně. Samozřejmě teď to byla obrovská tragédie, tak i tak. Stalo se to ve 36 letech jejího života. To je tak moc brzo, byla tak strašně moc mladá. 36 a lidi to hrozně zasáhlo. I přesto, že v tu dobu už nebyla taková jako láska té veřejnosti, se to k ním hrozně dostalo a právě jí začali lidi vlastně strašně milovat a hodně lidem jako chyběla. Je to takový to, nebudete jim chybět do té doby, než neumřete, nebo jak se to vždycky říká, že vlastně lidi si neuvědomí, co ztratili, než to fakt ztratějí, a to lidi hodně pocítili, takže bylo to něco fakt velkýho, že se tady co stalo. Ten její druhý manžel, ten Joe, jí například do konce jeho života, což bylo nějakých 89 let, od té doby, co se tady co stalo, každý den posílal na její hrob kytky, nebo každý třeba 3. den, jo, ale fakt jako pravidelně, což je hrozně smutný. A jeho poslední věta má být něco ve smyslu konečně jí zase uvidím. Tady je totiž důležitý říct, že Marilyn Monroe byla strašně hodná, strašně jako empatická a pokaždý, kdy se o ní potom někdo bavil, jako že se ohlížel zpátky na její život, jí takhle popisoval. Takže to se taky v lidech jakože hodně ukotvilo. Teďka jsem zjistil, že teď to video točím už 1 celou hodinu a tím pádem to musím rozdělit na 2 části. Za to se teda omlouvám a druhá část vyjde co nejdřív. Děkuji za sledování teď z toho videa a uvidíme se u nějakého mýho příštího nebo nějakého, co na kanále už právě teďka mám. Zatím čau!